Sí, son bastantes. Takže dobrý den, vážení kolegové, já vás tady vítám dnes na prvním zasedání vyšetřovací komise ke kauze OKD. Před sebou byste každý měl mít program dnešního, návrh dnešního programu. Prvním bodem bude samozřejmě schválení návrhu programu, dále stanovíme počet ověřovatelů a zvolíme si ověřovatele. Dále navrhuji samozřejmě zvolit místo předsedu komise, kdyby náhodou se mi něco stalo nebo nebože náklady. Dále otevřeme bod různé, v rámci kterého bych s vámi provál již některé dokumenty, které si budeme chtít vyžádat, a bod různé bude vlastně první další schůze. Zeptám se někdo pro doplnění programu. Tak když tak prosím tedy, kdo je pro tento program? Jednomyslně schváleno. Takže nyní můžeme stanovit počet ověřovatelů. Navrhoval bych tři ověřovatele. Jsou to nějaký dobrovolníci, kteří by byli ověřovatelé. Tak pardon, takže dva ověřovatelé. Budou starší. Ti, co to mají. Tak dobře. Jestli pane Pauze. Jestli by to. Já nevím, co dělal ověřovatelé. Teď si myslím, že si to ano. V podstatě ověřujete správně zápisu při volbě, ověřujete výsledek volby a podobně. Takže asi ano. Takže momentálně mám tady kandidáty pana Dominika Tarýho a pana Václava Klause mladšího. Nikdo další ještě? Tak, jestli tedy souhlasíte, poprosím tedy ty, kteří souhlasí s tím, aby pan Dominik tady a pan Václav Klaus mladší byli ověřovatelé. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Pan Klaus se zdržel. Tak, tedy přijdeme k bodu číslo 3, a to je návrh na volbu místopředsedy komise. Zde bych osobně navrhnu jednoho místopředsedu. Navrhnu bych paní Klausovskou, protože když se podíváte, tak v poslanecké sněmovně kandidát měl dostatečnou podporu, tedy si myslím, že v této variantě si myslím, že byla jako ideální. Nevím, jestli pan Volný považuje kandidátu na místopředsedu. Je tady někdo, kdo by chtěl kandidovat na místopředsedu? Já bych chtěl, ale mám pocit, že paní Klausovská hlasovala vůbec proti vzniku této komise, když se nevím, nebojte se. Já jsem to paní neověřoval. Myslím, že třeba pan Hájek nechce radši komunikovat místopředsedy, aby... Určitě, já jsem o tom vystupoval pan předsedou, ale ten jsem si teda dlouholetý stáčný dokáže, tak to bylo vůbec moc zájmu. A paní Vlasovská tam vyvolala na předsedkyni, musela dát na předsedkyni, takže jsem dal pohledu, že paní Vlasovská. Ano, dneska ráno jsem tím právě telefonoval, ona se mi dodám teda ještě, ona se mi omlouvala, že dnes bohužel jsem svůj důvod nemůže, ale tady jsem s tou variantou souhlasil, ale navrhnu a pokud by získala podporu, tak s tím nemám problém. A já nevím, že když tady není někdo ještě takový jistý hostý, že na těch pár tajní slezina, že když máte překaný další, tak nevím. Jestli chcete, můžu ten bod navrhnout třeba na tu příští schůzi, až to bude přítomna. Já ještě, když jsem se kladl kauzou okáže zabývali minulé volební období a mírně ten kolega Uzar, který si myslím, že ten Vlasky je poměrně známý, takže já jsem tam hodoval, pokud teda chceme diskutovat na někom, kdo tady dneska je přítomný, tak pana Uzara. Jestli budete zapínat mikrofon. Takže navrhujeme teda odložení tohoto bodu na příště. Kdo je tady pro? Já jsem se zdržel teda. Jo, kdo je proti? A kdo se zdržel?
přijít z bodu číslo 4, a to je bod různé. Zde nám mohli projít teda ty provodní dokumenty, které bychom si vyžádali. Tuto chvíli se měří tady dotazy hlavně od novinářů, jaké svědky si budeme zvát. Osobně bych tady konstant nechal až poté, co obdržíme a prostudujeme ty jednotlivé dokumenty. Předně bych samozřejmě vyžádal dokumenty od ministerstva financí, protože ty samozřejmě budou mít ty dokumentace nejdesáhlejší. V podstatě za celé to období od začátku celé kauzy OKD až vlastně teď tam úplně do konce. Dále bych chtěl, aby nám s tím své podklady zaslala Bezpečnostní informační služba, protože samozřejmě oni mají svůj ekonomický úsek, který se těmi jednotlivými kauzami nebo v rámci vlastní privatizace se zabývá sledováním důležitých hospodářských firm a měl by k tomu mít vlastně další informace. Dále a tam musíme, tam nelze po nich vyžadovat, ale vyžádat si dokumentaci od Evropské komise. Zde můžeme teda ale pouze slušně požádat, protože samozřejmě už nám nemají povinnost nám tyto informace poskytnout. A dále ještě samozřejmě úřadování, kdyby chtěl nám poskytit veškeré své informace nebo veškeré dokumenty, které mají ke kauze OKD. Chtěl bych si to tady teda ještě nic do kolegů má. Stanuza. Já si můžu mít prostě o tom bavit v předešlých dnech. V minulém volebním období jsem možná přijal usnesení týkající se OKD. To usnesení s novým tiskem je k dispozici systému. A na základě toho usnesení bylo vládě, minulé vládě, uloženo činit některé kroky. Vláda splnila usnesení a některé kroky činila, jinými slovy existují písemné materiály, které pracovaly ministerstva na základě usnesení sněmovny a ty jsou k dispozici. Já si myslím, že než všechno tady tohleto uvozovkách rozjedem, my jsme se měli seznámit, nebo kolegové, kteří to ještě neviděli, s těmi vysvětleními a s těmi argumenty, které již jsou k dispozici ve sněmovně. Jinými slovy, toto není nová věc, ta věc se táhne, a vláda jí odpovídá. Teďka nemířím jenom k proběhlé diskuzi na sněmovně, ale je velice zajímavá, pokud nás si přečíst ten záznam vystoupení tehdejšího premiéra Bohuslava Sobotky v této věci, ale každopádně jsou zde i ministerské zprávy a ministerské údaje, které bychom si měli předtím přistoupili k něčemu, když jenom dalšího přečíst. Protože tohleto z mého názoru je nějaký navazující průběh děje, který tady je. Já bych nerad, aby se ta práce, která byla uvedena v minulosti, jak si dala pod stůl a řekl se, tak začínáme vlastně znovu, protože to není bod nula. Tím pozorním to věc. Čili bych doporučoval, aby všichni členové komise dostali ty závěry a materiály, které by vypracovány v minulém roce v této věci. A když ty zprávy, když to vlády a ministerstvo jednotlivý, tak samozřejmě i to usnesení předmětné s nebo minulé. Já jenom, protože jsem nový ve sněmovně, tak poté, co jsem byl nominován do této komise, tak jsem se začal zajímat o její pravomoci a zjistil jsem, že jsou velmi ubohé, že toto bezesporu není žádná parlamentní komise, před kterou by se někdo třásl. A je velmi pravděpodobné, že výsledky jejího šetření budou na konci v lepším případě malé nebo neutrální. Takže vlastně nemůže vstupovat do žádných otevřených spisů, nemůže žádat vyjádření spisů ani státních zástupců. V podstatě je její zapovězeno všechno, co není veřejné. A jako takové je v podstatě ta její činnost přijde potom lehce nadbytečná, pokud bychom nedostáhli změny pravomocí té komise. Já jsem se s pomocí parlamentního institutu nechal informovat o tom, jak je to v okolních evropských zemích, abychom nezacházeli příliš daleko a řada těch zemí skutečně ty vyšetřovací komise obdařila daleko většími pravomocemi tak, aby ty jejich šetření k něčemu vedlo. Takže já bych za sebe, kdybyste dovolili, do příštího zasedání vám jako kolegům předložil pozměňovací návrh zákona, který by rozšiřoval tyto kompetence a pak
jste to mohli projednat jako u vás, můžete to eventuální to podpořit nebo nepodpořit v plénu. A do té doby vidím jako poměrně jednoznačně dopředu dáno, jako jak tato komise se všechny skončí. To samozřejmě se pan předseda veškerou politickou odpovědnost, ale rád bych navázal, myslím, že to je velmi dobrá vzpomínka, díky za těch pár dnů muzea. Jestli bylo možné, pane předsedo, případně pane tajemníku, nám ty dokumenty zkompletovat, svázat a doručit na naše poslanecké kluby pro studování. Díky. Tak, počkejme. Má tady ještě někdo něco kromě teda těchto materiálů, kdyby jsme... Tak, chtěl jsem se tady ještě s vámi mluvit ohledně možnosti vyžadávání si dokumentů. Zdali v případě, že vyvstane nějaký dotaz nebo nějaká potřeba ještě dalších dokumentů, zdali se vždycky chcete sejít jako celá komise, anebo dotyčný člen kontaktuje přímo mě jako předsedu a já si budu vyžádávat tyto dokumenty, s tím, že samozřejmě o tom, že si něco dovyžádávám a plus samozřejmě ten dokument ve chvíli, kdy dorazí, tak vám bude automaticky poskytnout. Přidáváme jako dokumenty k něčemu a k čemu vlastně teda, protože historie OKD, tak pro mě to je historie, která začala v roce 1990, tam se odehrály některé základní věci a vlastně pokračují do dnes, takže je to 27 let vlastně historie OKD dokumentovat, to je to určité. Ano, teď je samozřejmě otázka ještě, na co narazíme, protože to se tady existují určité startační lhuty. Takže pro nás bude důležité právě to, co už má případně ministerstvo financí, případně to, co už poskytla ty jednotlivá ministerstva. A jenom my budeme zkoumat celých 27 leté historie, tady to tak. Máme tam tři ty jednotlivé body, to znamená, jakým způsobem přišel stát o majoritu, kdo za to nese v podstatě odpovědnost. Další je samozřejmě ten prodej toho minoritního podílu a samozřejmě tady ta poslední fáze, to znamená, jak se vlastně stalo, že společnost OKD se dostala do opaku. Zdali na straně státu není třeba nějaká systémová chyba, anebo zdali je to v podstatě vědomé vyvádění peněz. To znamená, je to opravdu, jak vidím, celých 27 let, je to historie jak OKD, tak historie, řekněme, bytů OKD paralelně vedle toho. Opravdu ty příběhy sledujeme, v podstatě, jak se to řekl, to je 27 let. To je docela poštělná historie. Tady jenom jsou dva texty, které vlastně jsou z vedu vlády za poslední dobu. Takže když jste říkal, že to svázat, tak to bude docela poštělný špalek. Já na to upozorňuji. A chce to teda všichni vyjiště, ne? Elektronicky bude stačit. Dobré odpoledne. Pokud by ta naše komise měla mít nějaký efekt, tak samozřejmě já jsem to pohledem občan. Jsem v regionu, kterého se týkám, to znamená z Ostravské školy v Luzarem. A těm lidem dneska už je to v Luzarem jedno, kdo nese, kdo za to může. Lidé dneska se po nás ptají, ta komise nám pomůže vrátit byty? To je téma, co se bavíte. Vrátíte, pomůže nám ta komise vrátit byty? To je otázka, kterou bych se měl zabývat. Já tady nebudu řešit roku 90, protože je to 27 let a když tady někdo přijde, tak využije článek tuším 48, řekne, že odmítá vypovědat, aby se vystavil sobě trestnímu stíhání nebo svým blízkým, to je zaprvé, anebo je to už promlčené, protože to, jak tady říkal kolega Zaoralek, začalo v konci 90, to je 28 lety, promlčené v 96, kdy došlo k snížení kmenové mění, taky 21. To znamená, řada věcí je promlčený, takže my bychom se měli říct ano, dívejme se, kdo nese morální, politickou, případně ještě trestně právní odpovědnost, ale diskutuje nad tím, zdali jsme schopni předložit takový návrh, například, aby znovu Evropská komise rozkoumala, podali jsme stížnost na základě všech podkladů, přestože těch stížností tam bylo pět, a řešili ano, komise prostě jak názor, že ještě existuje určitá možnost, aby občané získali nebo stát získal byty, a samozřejmě se to týká i pozemku. To znamená, to jsou pro mě tady vodítko, jak by ta komise měla pracovat, nebo respektive jak bych já chtěl pracovat, nebo chtěl, aby ta komise pracovala. Když se tady bude bitva, co bylo v roce 90 a tak dále, tak se tady urtáme, hromada papíru a nepřinesete efekt, o kterém jsem tady kritiku. Pan Luzar? Já se vážím, která otázka, která tady zazněla,
toho vyžadování dalších informací bych doporučoval. Pokud někdo má požadavek, bylo přímo předseda, bude mít požadavek nějaké nové informace, o kterých nebo dokumentů, které jsme připraveni, které bych všechny odeslal. S tím jinými slovy, je tady požadavek konkrétního na dokument, já vám až na vědomí, pokud s tím vyjadřujete souhlas, tak to mě požádám, aby jsme prostě věděli, co se žádá, kdo žádá a sami si mohli třeba říct, že to má s tím co nebo ne, ne, ještě, že tady víme, že tady asi bude velký problém. Druhá věc, která tady zazněla, až plně chápu kolegu Hajka, ten problém bude v tom, že bychom si měli taky nechat zpracovat asi právě analýzu toho, co všechno to našeho této věci. To je sice hezké, snaží se hledat úniku, ale když ten úniku je dnes nezodpovědný, to dávno to načeno, tak se dostaneme do těch věcí, či bude moci akorát ostatně říci, ty za to můžeš, ale ty se nám můžeš smát, protože ty jsi vlastně nepostižitelný. Co se týče těch bytů OKD, které jsou asi tím hlavním motorem této komise, tam je problém dvojí, praktický problém, kolika těch vlastně nájemníků toho OKD se to týká, za ty roky se tam vyměnili, a kolik se to týká těch, kteří v době 2004 měli teda teoreticky nájemný vztah k těm bytům a mohli, anebo i následných, a bude ta skupina jak velká, jak široká. Čili ty problémy právního hlediska toho, že kolega je míří, řekněme, spravedlnosti, neřekněme, škodnění nebo nějaké, můžou být taky docela široké a je třeba si, pokud bychom tímto směrem měli si říct si tak, koho teda všeho, aby se to mělo týkat, ono to je docela asi velký problém a možná pouštět se do těch debat momentálně bez znalosti těch podkladů je v celku asi momentálně bezpředmětné. Otázka ještě na vás, pane předsedo, jakou máme vlastně jako vyšetřovací komise analytickou sílu, protože nás tu pár a myslím si, že při naší výtížnosti nebudeme mít všichni úplně jako dostatek času, energie a sil na to, aby jsme dokázali zhrnout jednotlivé materiály, které si vyžádáme prostudovat. Na to tím jako vytvořit nějaké třeba posudky, je to asi má kompetence. To znamená, kolik lidí má komise k dispozici, kolik lidí může mít k dispozici, jestli jste jednal s nějakými orgány, jestli nám s ním bude zkrátka pomáhat, či ne. V tuto chvíli jsem jednal s panem kancléřem, máme přiděleného tajemníka a samozřejmě můžeme využívat třeba legislativu poslanecké sněmovny. S tím, že všechny ostatní odborníky tam budou muset případně požádat. To znamená, pokud budeme chtít nějaké právní večeři, které jsou nad rámec legislativy, tak potom samozřejmě budeme muset sněmovna si toho expertního znalce najmout. Ale v tuto chvíli máme přidělené pouze tajemníka, bezpečnost a tak dále. Ale to jsou spíše organizační síly. Můžu ještě tady dělat. Nemusí to úplně teda přesvědčovat o akceschopnosti té komise, protože to spíš na nějakou jistou bezzubost. To znamená, jestli by šlo alespoň předjednat to, že jestli teda opravdu chceme něco řešit, tak musíme mít dobrý tým. A aspoň jestli by nám byla sněmovna schopná zajistit skrze vás. Určitě, já se stavím teda za panem kancelářem. Budete chtít tedy předpokládám právníka nebo parlamentní institut by nám mohl poskytnout. Já jsem parlamentní institut, takže máme přímo svůj situace. Takže určitě, zeptám se teda konkrétně, jaké pozice byste potřeboval. To uvidíme samozřejmě podle toho, jaké materiály tam budou. To ještě úplně nevím, ale myslím si, že jestli opravdu nechceme za několik měsíců zprásnout rukama, že jsme četli jsme nic, to tak rozhodně nějakou pomoc budeme, právě pomoc budeme bez toho potřebovat. Jo. Proto já jsem právě předpokládal, že si nejprve vyžádáme ty dokumenty a podle toho, které oblasti se, na kterou oblast se zaměříme, tak podle toho bychom samozřejmě domluvili ty expertní posudky. Jinak já jsem se ještě trošku vrátím panu Hajkovi, panu Luzerovi. Pan Hájek předpokládám narážel na klauzuli smlouvy, která vrátí zpátky byty do rukou státu. Takže by se to nedávalo jako těm jednotlivým občanům, ale vrátí se to státu a ten už potom následně může sám. Tak. Ale komu ten stát to potom následí? To už nebude, jakoby, to už potom vláda se jí celá řeší. Pan Hájek, no? Já teda pokud můžu tady možná dotesnit, to znamená, víceméně, pokud bychom chtěli diskutovat o nějakém vrácení bytu, tak se musíme vrátit někde v roku 2004, kde privatizační smlouvy o prodeji 46% podílu státu. V té privatizační smlouvě je, že pokud by došlo k tomu, že by se u Evropské komise prokázalo, že došlo k nedovolené podpoře státu při této privatizaci, tak je od národního majetku oprávněn odstoupit od této smlouvy.
To znamená, že ten výstup je jediný, to znamená, že se nám podařilo prokázat, že v tom roce 2004 došlo nedovolené podpory státu, tak by se vlastně osvobodilo té smlouvy, to znamená, že řešili by se si nájemci, nájemci, nenájemci, ale došlo by k tomu vlastně, že by ta smlouva neexistovala, došlo by, já samozřejmě nejsem právník, ale došlo by teda k situaci, že by smlouva nebyla, musel by se ten stát a nabývatelé by se sebou jak si vyrovnávat. To má být právě jedním z našich cílů zjistit, zda to došlo či nedošlo k té nedovolené podpoře a případně samozřejmě o informovat Evropskou komisi. Pane Klaus. Já mám dva body. Jeden je, jestli naše jednání bude veřejné, nebo ta komise bude zvláčená, že kolega se řádově veřejné, tak jestli se snad to nějak usnese, ale zase mohli zvlát různé lidi, mohli tady být nějak do toho vstupovat, nebo jestli taky v té komise se teda uzavřeli před světem a jenom si pomohali svědky, to je asi jedna věc, kterou bychom mohli rozhodnout. A ta druhá je skutečně dneska si asi aspoň základně vymezit, jakými směry my jsme teda co od té komise očekáváme. Tady samozřejmě jsou ty směry logické tři, jak jste je naznačil. Jedno je to pátrání v roce 96 a nevím, kdy jaksi starostové prodali podíl města, proč a tak dále. To samozřejmě spíš takové jaksi formální. Pak je tady ta druhá věc, a to je prodej toho minoritního podílu, kde jsou nějaké indicie, jestli už pan Bakala to neřídil celé vlastně od začátku do konce. A třetí věc je samozřejmě ta, jakým způsobem byla ta společnost likvidována, kolik tady bylo vedeno do ciziny, co tam tady zůstalo a proč. Takže to jsou věci, asi, které jsou logicky, se na tom dá nějaký politický pátr, když to tak řeknu. Dělali se případně komisí obzadu, jako protože skutečně ještě pan Ferry byl na světě třeba podobně, takže by se spíš věnoval té aktuální situaci těm bytům a tomu závěru. Na to se udělal nejvíc, ale nerad by někomu zaskazoval, aby jsme pátrali na tím takovým novým směrem, takže na tom, jestli bychom se třeba mohli usnést na těchto základních směrech. A už to bych řekl, že bychom byli vody a podklady a tak dále a pomoc, myslím, že já tady první jsem počítal s tím, že pojedeme tři větve paralelně. To bylo to, co jsem chtěl původně říct. Jinak osobně navrhuji, aby ta komise byla samozřejmě otevřená, s tím, že v případě, že by se jednalo o některých věcech, například potom by bezpečnostní informační služba k tomu měla nějaké informace, tak tuklid budou muset tu danou část toho jednání uzavřít, pokud by to samozřejmě, když jsme jednali o něčem, co je tajné. Jenom se tady řekl, že druhý nejzajímavější období dneska je 2006-2007, kdy podle mě i těm vlastnickým pohybům vytvářily se podmínky pro rozsáhlé tunelování OKD potom. Takže mě to kolem výzvy, co připadá, že tam šlo ještě o daleko větší ztráty než kterékoliv jiné fázi toho příběhu a ty ještě zdaleka nejsou pozorně profesně prostředování. To je věc, která mě osobně na tom zajímá. Ale samozřejmě všechny ty další věci, které jste zmínil, ty body jsou zajímavé, tím se určitě bude stát na to dát. Tak, teď se teda asi vrátíme. Zdám se, má někdo proti tomu, aby tady byla ta komise otevřená? Takže nechal bych to standardně samozřejmě otevřené a uzavřeme to pouze v případě, že bychom jednali o věci, které jsou tajné, případně by to odporovalo zákon. Takže, domluvili jsme se tedy, že vám zašlu ty materiály. Teď jsem se tady zeptat, zdali se můžeme teda dohodnout tak, že bychom fungovali tak, že když budeme vyžadovat některé dokumenty, já vás obešlu všechny, případně samozřejmě pan tajemník by vás obeslal všechny do e-mailu, informoval by vás, kdo, o co požádá, případně nějaké bližší informace, proč. A následně, ve chvíli by dodazila odpověď, tak vám byla zaslána. Tam se, chcete to doručovat písemně nebo elektronicky? Elektronicky, že jsme ano, taky už sklady my jsme tady asi moc neměli. Dobře, takže to dopočíme. Pokud třeba ministerstvo financí nějakým způsobem posílat elektronicky, aby se to pošlo nějakým způsobem papírové podobě, tak to musí být asi uvěděno tady. Protože to určitě to komise na to nahodila, už ono jako myslím, že chci ještě nějaký třeba materiál. Pokud byste jednal o neveřejné dokumenty, tedy podobně? Pokud byste se jednal o neveřejné dokumenty, pokud by to bylo v nějakém režimu, tak by to bylo speciální místnosti, která je certifikovaná. Pokud by to byly zvedlepí neveřejné dokumenty, které se byly neveřejné, ale nejsou například vyhrazené nebo nějaký jiný stupeň, tak by se všem myslím, že ten rezor, aby k tomu měl přijít někdo jiný než člověk. Takže by vás
třeba byste museli do jiné místnosti, kterou máme vždycky rezervovánu subjektu s námi, kdybychom náhodou jednali o nějakých věcech, které jsou také. Tak a jinak určitě tam budeme ty žádosti o vydání věci, ty znamená třeba dokumenty, nebudou většinou uhradit nějakou časovou lhůtou, tak samozřejmě je tam nějaký tlak. On ten jednací řád, jak jste říkal, jak tady říkala tam kolega, není úplně, že bychom byli téměř mocní, ale určitě tam nějaké pravomoci máme, takže určitě budeme nějak se snažit vymáhat veškeré dokumenty a veškeré informace. Například třeba informace od ministerstva financí bych jim dal do 30 dnů a pokud by potřebovali větší časový období, tak ať musí informovat tajemníka, který to předá do toho případu. Jak mám teda připravené návrhy pro, jak jsem teda říkal, pro několik subjektů, takže ty jistým, když tak teda obešlu, nechám vám je případně k dispozici k nahlazení, k tomu zapíšet, případně seznamovám, nebo jestli chcete rovnou nechat zaslat do e-mailu, všechno e-mailu, dobře. Tak, máte tady něco ještě do bodu různé, někdo z kolegů, a tam ty mám z toho těch dalších. Jste to měli shodnout na způsobu té práce, jo? Když tam jako byl manažerský, tam se taková správní rada, že je to 14 dní se svíde, musím zavěnovaný stránám na nějaké jako hlasovat, že něco nebo ne něco, ale jakým způsobem ta práce bude podána. Jo? Jestli teda představili, že jde to bez těch třech směrek, tak někdo si komisku musí dostat trošku za úkol, všechny ty třeba věcí shromáždit, co k tomu má, nebo co lidé dávají, se tam s tím kolegy a takovýmhle způsobem nějakým konat, jak vlastně bude ta komise fungovat to mezi dobí, protože jenom takové to, že začíná být s lidem, odešlo na ministerstvo financí, to nám něco troše, se tam asetického má, a takhle to bude kolo, tak to je asi nevedla to velkému cíli, takže trošku bych třeba typu manažerskýho platu na takovou činnost by asi bylo záhodno i v tom mezidobí, kdy to nám nebude způsobnout tam zasedat. Pan Ferry, a potom si to jsem právě chtěl na závěr, ale dobře. Já se trošku týká toho, co tady zmiňoval pan kolega Klaus, a to je způsob, jakým budeme komunikovat, protože jednací řád hovoří o tom, že předseda vyšetřovací komise zastupuje. Navrhuji tak jenom takový apel, aby to opravdu bylo, takže to budete primárně vy, aby se to, co u mandátového městského výboru, kdy novináři vlastně obvolávali různé poslance a ty k tomu měli stanovisko rozsáhle velmi podobné. Vlastně oni tím pádem taky zastupovali tu komisi do jistého způsobu. A přál bych se, aby to opravdu bylo primárně vaší osobou. A mě tak jsem hlásil? Já bych si protáhla tu diskuzi, já jsem tady o tom hovořil, existují materiály, odpovědi na ty otázky, na to usnesení pracované ministerstvo. Jak dnes to přečtete, hned vás napadnou otázky, je tam třeba ty materiály, které řekněme jiný ping-pong mezi ministerstvem spravedlnosti a vnitra, kdo víc a co bude odpovídat, protože běží soudní řízení. Čili od té doby to nějaká doba, nějaké vyjádření mohlo být. Jak dnes se s tím seznámíte, napadnou vás otázky, teďka je to na mou názoru bezpředmětné o tom debatí, seznáme se s tím, co je, jakmile to bude, můžeme se tady v tom sejít a říct si, jak máme ten postup a souhlasím s tím, že potom si můžeme ty si měli určit, který by tam mělo být. Já jsem právě poslouchal tu diskuzi a prokázal jsem to, která oblast toho zajímá. Takže osobně jsem si vytipoval právě třeba pana Hájka, že by si mohl vzít na starost oblast vlastně prodeje toho minoritního prodeje, včetně vlastně těch bytů. A pan Zaorálek, že by mohl mít vlastně tu největší část, to znamená vyvádění těch finančních prostředků. Protože vycházím z toho, že o tom z toho oblast projevili zájem, takže v této oblasti by mohly být případně právě prodejní tu část. Ale to zatím jenom můj návrh. Asi bych teda počkal na ty dokumenty a stanovil si potom vlastně ty primární směry. Ale v tuto chvíli počítáme s hlavními třemi větvemi, tak jak jsme si definovali, jinak osobně, jak jsem říkal, bych navrhoval pana Hájka a pana Zaorálka právě na tyhle ty směry. Ale jestli se ještě jednou přijde komunikace, to by snad nemusel být problém, protože mandatový zamítný výbor, tam je to uzavřené jednání, takže museli jsme si odhlasovali, že to bude veřejné, takže my vlastně se nedajíme ani s otázkami, ani odpovědmi, takže myslím, že... Teď bylo to ale tu komunikační sjedlu opravdu spíše pan předseda, než všechny ostatní. To se těžko omlouvám. Poprosím ještě ty mikrofony, ať to máme na záznamu. Já jsem členem mandátového výboru, přestože je veřejné, tak bylo všechno veřejné.
zkušenosti, jeden další, váš kolega, ten velmi aktivní, podal mi na informace, pan Vitálek velmi iniciativní a o panu Výborném, to nebudu ani komentovat, to byl online přímý přenos. Takže já si tady na nějaký důvod, že na veřejném zasedání bychom si tady něco utajili. Tak já jsem teda rád, že to necháme veřejné, aspoň to nemusíme potom řešit tady toto později. Tak, tam jsem rád, že tady ještě něco k bodu různé. Dobře, takže já bych teda navedl v tuto chvíli, vyžádám si ty dokumenty a kolega náš tajemník by vám poslal pozvánku. Setkání bych viděl zhruba teď třeba od vás. Zhruba za měsíc. Ano, povídejte. Jenom jeden technický dotaz, jestli chceme něco udělat do června, čili červen, srpen a jako tohle je provolená diskuze, ale to není, že je povolená, ale prostě řada z nás někde bude cestovat nebo bude mimo to znamená, pokud chceme něco udělat do června, máme tady se už chytá záhlas palec, ne, to znamená, pokud chceme, tak rozjet to radši rychleji teď, a my to máme sice lhůtu 10 měsíců, ale já bych byl strašně rád, že se na to bylo docela rychlý povinný. Všichni jsme asi schádat nemusíme, pak je poslanecký týden, protože dostaneme, když jste v pozici, neustále jste svolal schůzi, ale pak je ten další, si myslím, že se někdy nebych to myslím, že vlastně nebo něco, jestli bych... Poprosím jenom do mikrofonu. Jestli máte do mikrofonu. No, říkám se, že příští týden je brzo, že to je asi nesmysl, ten další týden je poslanecký, čili to byste asi politicky neustále, jste svolal schůzi, to tam na to bude dobu, ale pak už je týden, kdy jednají sněmovny a tam jsou čtvrtky, tak to a podobně, tak tam a když ty dokumenty už budou k dispozici, tak asi není nic nedání, protože se si to trošku to jako časově hná. Ano, a ne? Samozřejmě někdy vzniká tady taková diskuze, že když se svolává ve sněmovou době konání sněmovny jednání výboru, tak jsou výkřiky nevole a vole, ale já bych tady navazoval na slova pana Klauze, ty čtvrtky většinou, co se týká jednání sněmovny tady všichni a my nejsme výbor, my jsme komise. To znamená, z tohle pohledu, jako ta komise není nějakým způsobem stanovená, kdyby se neměla, nebo kdyby se neměla scházet. Takže někdy ty čtvrtky v době teda konání sněmovny se myslím hodí a myslím, že hovořím za většinu z nás tady. Pan Tady? Souhlasím s oběma kolegy. Ještě možná, když byste nám dal nějakou, nebo když jsme se stanovili nějakou, tu dobu nám pošlete ty materiály, protože se třeba říkal, že to ministerstvo financí, že tam chcete 30 dnů, to znamená, že teďka to vůbec nestihneme. To znamená, že to zmínil pan Luzer a pan Zaorálek, do kdy byste nám to byl schopný dát nějaké pohromadě řešení. A můžete si mít jistě, to znamená, že... Tak my jsme platili ty dokumenty, které jedny, což tady byly změny, to znamená, které jsou k dispozici ve sněmovně, tak já se vrátím na parlamentní knihovnu, takže tam by to mohlo být měrně rychle, jdeme tomu, pokud plácnu, tak asi do týdne. A u těch ministerstvech a další, které zprávy zvedou, tak to snad doufám víc. A když jim dáme lhůtu, tak si myslím, že se v rámci spolupráce budou spolupracovat. Tak, otázka je, jak zastaneme tu hutu. Tam bylo to, že mi to musí nakopírovat nebo naskenovat a to je třeba vycházka, já nevím, dvou, tří dnů, takže... Nevíte, proč se tam se proto, jestli vůbec budeme mít ten čtvrtek během toho týdne, co řešení, jestli ten stav nebude stejný, my se tady zvolíme paní Golasovskou, aby opravdu jsme měli nějaký už program a něco všichni se budeme zabývat. Tak jestli to má být takhle moc efektivně, tak možná asi teda ve 14 dnů tří týdny, jako myslím, že bude nějaké materiály mohly být. Tady Leo Luzar hovořil o tom, že má k dispozici, to znamená, že je schopen nám je dneska poslat mailem, to znamená ty výstupy v reakci na usnesení sněmovny, které byly uloženy ministerstvem a ty odpovědi Leo má, takže pokud mu dostane Leo vás dneska mail, kde si tady vás schopen ty vstupní informace poslat dneska a můžeme si je nastudovat. Nevím, Leo, jak jsou obsáhle ty by odpovídali, ale řádově je bude pár měsíců stran. Takže já poprosím, jestli si s panem tajemníkem dohodnete, tam to případně bude dávno, protože to si to můžeme přezít. Takže pokud
máme ty dokumenty, které jste stěženě chtěli, aby jsme vlastně dostali, tak tam Luza se hlásí. Trošku mě to mrzí, protože já jsem na to upozorňoval, že ty dokumenty existují, ještě jak se hlasovalo o tom složení té komise nebo ustavení komise. A už mohli teda na dispozici být, že samozřejmě to nejsou tajné dokumenty, to jsou odpovědi, které existují a jsou dispozici, nebo dispozici, čili teoreticky jsme tady mohli mít a nevadí, já je dispozici samozřejmě mám stejně jako ostatní dostali minulé volební období, že já to přidám panu tajemníkovi a on se podívá, jak to došlo potom předpokládám, tady by třeba byla nějaký ty mailové kontakty, takže potom to vše pošlem. Takže pokud jsme měli tu první část už k dispozici, tak můžeme se teda sejít 1. března, což je čtvrtek, v době poslanecké sněmovny od 15 hodin. Mohlo by to být. Standardně jsou obědy, tak to vám úplně můžeme 14. A máme s tím rovno 14.30. Když se s tím kolegové nemají problém, tak může být 15.30. Bez problémů, prosím. 15.30, to je první den. První a třetí. Ano, tady v této místnosti. Takže ještě tady jednou do roku. Další zkuze se bude konat ve čtvrtek 1. března od 15.30 hodin v této místnosti. Pan Daník vám pro jistotu pošle ještě do e-mailu pozvánku, a které by samozřejmě i na paní Volasovskou za informace. Tak, a tím jsme vyčerpali dnešní program. Teď jdeme teda zařídit ty dokumenty, jak máte co nejdřív. Děkuji za vám. Thank you.